Lena 941 z DPHK 100, poslali jsme vás k požáru nákladního vozidla, došlo k zahoření pneumatiky, nákladák je cisterna převážející pravděpodobně propambután. Požár by měl být snad uhašen a místo události je mezi Českou Skalicí a Jaroměří. Ohlašoval to Polák, takže domluva byla špatná. Kým? Tak a z toho zprávy jsem rozuměl, takže vyrazíme směrem Jaroměř. PHK 100 a Česká Skalice, my jsme na obchvatu u Gondely, zatím jsme auto nenašli, takže směrem na Jaroměř žádný auto není. Zprávy jsem rozuměl, mám to vzít na Třebešov jako městem, a nebo na druhou stranu. U Gondely pokračujeme dál v rozkoší, takže uvidíme, vemte to přes město, nevíme, jestli to je ve městě, ale doufáme, že nákladňáky jezdí přes obchvat. Příjem. Ale se rozuměl, my to vezmeme teda na Třebešov a pak pojedeme za váma, když tak po obchvatě. Příjem. Thank you.